Ahoj, tady je Rajniš, já vás vítám u X-Show. No a nebudu to nějak zdržovat, pojďme na to. 3, 2, 1. Zatímco já si tady utřu ruce, tak vy už se můžete dívat, co vám samotným se tady zobrazí, co vy v tom uvidíte. Já vám dám chvilinku času, než se váš pohled porozhlédne. Tak, já už jdu teď pátrat, co v tom vajíčku uvidím. Musím říct, že hodně pozornosti tahne tady ten kousek toho vajíčka. Je to jako věc, o kterou jde, záležitost, kterou je potřeba vyřešit. A zajímavé je, že to pro mě symbolizuje něco jako pravdu srdce, nebo takhle, já vám řeknu, co přesně v tom vidím. Já v tom vidím granátové jablko, vidím v tom granátové srdce, ještě mi chodí rubín, že je v tom obsažený a že je to vlastně nějaký poklad. Poklad, který já mám objevit a který je pro mě hodně důležité uvidět, ucítit. A to, co já tady vidím, je taková zvláštní bytost. Bytost, která navštěvuje ve snu jakousi stařenu, která leží tady na posteli zkroucená bolestí a vlastně odhání nebo snaží se odehnat tady tu velkou příšeru, když to tak řeknu, která představuje všechno to, čeho se tato stařena bojí a je vidět, že tu příšeru vyživuje. Tadyhle je její spojení s tou příšerou. Ona ji vyživuje vlastně svými vlastními strachy. Ona se jí přímo zhmotňuje před obličejem a nemůže té příšeře utéct. Co je důležité, je, že ten strach obsahuje ty kvality, které jsou nutné pro tu stařenu, aby mohla žít dál, aby mohla nějakým způsobem dál bojovat. A pak je tady vedlejší příběh, kde tady vidíme vzadu žraloka, který se tak jakoby obrací a závojnatku. Chodí mi jako, že to je závojnatka v krevním řečišti v jedné z karet, jak nahoře, tak dole. Podíváme se dál. Chodí mi, že ty strachy se mohou odvrátit. Ty strachy se mohou odvrátit v moment, kdy se někdo jiný někde bude bát víc než ta stařena na té posteli, která už tady vlastně teď tuto chvíli nehraje žádnou roli. Přijde mi to jako vlastně takový démon, to, co tady vidím, ale ten démon není nutně zlý. On jenom hledá někoho, komu by předal toto rubínové srdce. On hledá někoho, kdo je schopný postavit se svým strachům. Nebo kdo je schopný podvolit se nějakému strachu. Chodí mi tady, že ten strach, že vlastně ten strach se rodí z podvědomí, že to není nějaký strach, o kterém víte. Podíváme se dál. Teď už tady vidím
zvíře, může to být krokodýl, může to být pes, který je zakousnutý do nohy té stařeny. A drtí tu nohu. Drží za kotník. A stařena už o tu jednu nohu přišla. Kotníky pro mě symbolizují nějaké uvolnění. Uvolnění z řetězu karmy. To znamená, tady to zvíře je také pomocník. Tedy on vlastně pomáhá té stařeně vyvázat se z nějakých karmických záležitostí. A toho se ta stařena vlastně bála. Ona byla vlastně spokojená v těch svých karmických záležitostech. Ona je nechtěla řešit, ona nechtěla projít těma zkouškama, ale tady už vidíme, že vlastně v sobě má to uvědomění a v sobě si už nese ten rubín. A teď mi chodí říct víc ten rubín než ten granát, protože rubín to je vlastně veliká moudrost. Tak a když to ještě otočíme, tak tady je páv, který nese na svých zádech tu stařenu. Ten páv se ještě ohlíží, jestli skutečně ta stařena sedí na jejich zádech, a pak ho vidíme tady odlétat. A nevím proč, najednou tady je hodně důležitá čajová konévka, kterou ta stařena nechala za sebou. Nechala za sebou i toho psa nebo toho aligátora, nechala za sebou i toho démona, nechala za sebou vzpomínku na dětství. A dál už nic sebou nenese. Vlasy divoce vlají do vzduchu, protože ten páv letí rychle. A po jejím boku se objevuje nový duchovní průvodce. A je to takový hřebec. Chodí mi říct možná, že je to i Pegasus, ale nevidím teď jeho křídla, ale možná jsou v zákrytu. A ten hřebec má velmi zvláštní perlový, nechci říct náhrdelník, ale vyrůstá mu z čela takový šlahoun z perel. Perly jsou bílé, září a bliští se a mě říkají, že vlastně karma byla odpracována, karma byla očištěna. Podíváme se znovu na začátek, co se změnilo. Najednou tu vidíme osobu, která má hodně vnitřního světla, je ve velkém klidu a modlí se a nad ní se sklání ta bytost, ten démon, který je nyní už velmi klidný a vlastně na ní dohlíží. Dohlíží, aby mohla v klidu spát. Démon se mění v takového lva s mohutnou hřívou a pak už v klidu odlétá pryč. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Patroni, děkuju vám pěkně za vaše příspěvky pro tento YouTube kanál. S vámi tento YouTube kanál roste, s vámi tento YouTube kanál dál pokračuje. Jsem rád, že jste zvolili mě, koho podporujete. Neberu to jako samozřejmost. A těším se, že poselství v jednotlivých videích si najdou nejenom vás,
ale i mnoho dalších lidí. Děkuju.